Mezi lety 2010 a 2012 byl do těchto míst pláně na Vypichu rozšířen park Ladronka a jeho několikakilometrový bruslařský okruh. To umožnil nově vybudovaný heliport u nemocnice Motol, díky kterému mohl být zrušen ten starý, který toto místo do té doby zabíral. Na druhé straně ulice Kukulovy je další část bruslařského okruhu a v podobné době vznikl tento komplex kancelářské budovy a především největšího českého obchodního domu Kaufland. Na další části nezastavené pláně na opačné straně Bělohorské ulice není v tuto chvíli nic, ale to místo je jistě známé například mohutným koncertem skupiny Kabát z roku 2014. Odtud můžeme také za zdí vidět oboru Hvězda, přírodní památku s lesoparkem, šesticípým letohrádkem Hvězda nebo studánkou Světluška, která měla dřív napájet Pražský hrad. Právě park Ladronka, ukázaný na začátku, nebo obora za námi, jsou významnými lokalitami, které navštěvuje mnoho Pražanů pro svou rekreaci. Ovšem ty jsou tak rozlehlé, že nemá smysl chodit dovnitř obory. A tak pokračujeme jen podél zdi k vilám v Horní Liboci do míst zastávky hromadné dopravy obora Hvězda, která se zde zřizuje jednou za rok pro jednu autobusovou linku v rámci muzejní noci. Zpět tedy k oboře Hvězda u Kauflandu. Od otevření tramové trati na Bílou horu v roce 1937 zde podle některých zdrojů stála zastávka u Modré Hvězdy. Ale vzhledem k tomu, že tu tehdy nebyla žádná zastavba a řepy, kam trať míří, ani nepatřily k Praze, asi byla zastávka pomalu opuštěna. Svého znovuzrození se dočkala až po rekonstrukci kolejí v roce 2009, kdy si investor obchodního domu zřízení nové zastávky domluvil a mimo jiné stavbu sám zajistil. Vznikla tak dvě stejná nástupiště a podchod mezi nástupišti, přilehlým chodníkem a garáží. Zajímavé může být, že podchod je bezbariérový, ale nikoli u vstupu na nástupiště. Cestující můžou využít jen bezbariérový přechod, který ovšem vede jen na stranu s obchodním domem. Zvláštní. A dokonce se tu Kauflandu podařilo zajistit i autobusové zastávky s nově vybudovanými zálivy a střížkami. Staví na nich kromě 164 i některé příměstské linky na Rakovník nebo Únhošť, pro které obora Hvězda poslední zastávkou před Hradčanskou. Přijde mi zjevné, že takto kvalitní obsluha místa, na kterém není kromě obchodního domu nic blízkého, je zapříčiněna právě obchodním domem. A přestože si to zaplatil a zastávka je využívaná, nechci hodnotit moc vysokým číslem. Navíc ty všechny rekreační lokality zmíněné na začátku jsou stejně dobře dostupné z dalších asi 10 zastávek v okolí. 46%.